Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u další lekce intenzivního kurzu češtiny. Zdraví vás Jana z ilearnczech.com a dnes se spolu podíváme ještě jednou na téma lidský život a asi bych to nazvala, co v životě děláme. Budou to hlavně slovesa, která můžete použít, když mluvíte o svém životě nebo o životě nějakého člověka. A rozdělíme to na ty fáze, na ty hlavní fáze, o kterých jsme mluvili. Takže nejprve budeme mluvit o miminku, i když možná bychom měli říct miminko až batole. Jestli jste neviděli předchozí video, tak se na něj můžete podívat. Tam mluvím o tom, od kdy do kdy, od kterého do kterého věku můžeme používat která slova. Takže miminko se narodí. Myslím, že i v našem kurzu už jste mohli vidět frázi, kdy jste se narodil, narodil jsem se. To znamená, kdy ten člověk začal existovat, začal žít. Takže miminko se narodí a potom, to už je možná batole, se učí chodit. A taky se učí mluvit. No jinak miminko hodně leží a spí, no a taky malé děti pijou mléko. Pije od matky mléko. A možná ještě jedna důležitá věc pro malé děti. Rostou mu, to znamená miminku nebo batoleti, zuby. A když miminku rostou zuby, tak to bolí a miminko potom asi často brečí a nebo křičí. Ale když má miminko dobrou náladu, tak se směje. No a malé děti, to znamená i miminka nebo batolata, si rády hrajou. Takže můžeme taky říct, hraje si. Tak další část života, to je tedy dítě. Miminko a batole je taky dítě, ale řekněme dítě starší než 3 roky. Až do 12 let můžeme říct, že je to dítě. Co dělá dítě? Tak samozřejmě, že dítě si taky hraje, ale starší dítě potom už může chodit nejdřív do školky, kde si taky hraje a později chodí do školy. Nebo můžeme říct na základní školu. Takže pozor, tady vidíte, je rozdíl v předložkách. Do školy, ale na základní školu.
No a když už chodí do školy, tak se zase něco učí. A konkrétně se učí psát, to je to, co teď dělám. Učí se taky číst knihy, číst texty, no a učí se taky počítat, to znamená matematiku. Například 1 + 1. No, samozřejmě se učí ještě hodně dalších věcí. Potom, když je dítěti 13 let nebo více, tak mu asi můžeme říct teenager nebo dospívající. Teenager to je hovorové. Taky bychom možná mohli použít slovo adolescent, to je cizí slovo, které znamená dospívající. No a teenager ještě pořád chodí na základní školu až do 15 let, ale potom už chodí, jestli chodí do školy, tak chodí ještě na jiné školy. Takže chodí na základní školu, hovorově říkáme na základku, to je do 15 let. Později může chodit na střední školu, když to zkrátíme, tak říkáme jenom na střední. No a potom může chodit taky na vysokou školu. Tady můžeme hovorově říkat buď na vysokou, anebo na vejšku. To znamená tedy, to může být na univerzitu taky. Tak k tomu ještě teď potřebuju něco přidat, ale to budu psát na další stránce. Takže adolescent nebo dospívající člověk si musí vybrat profesi. Vybírá si profesi. To znamená, rozhoduje se, co bude v životě dělat. Místo slova profese se taky někdy používá slovo povolání. Jak jsem řekla, může chodit na střední a potom na vysokou školu. To znamená, když člověk chodí na vysokou školu, na vejšku, tak potom používáme slovo vystudovat. To znamená člověk, který jde na vysokou školu, když tu školu dokončí, tak vystuduje. Když vystuduje, tak už je vlastně potom dospělý. To znamená, tady bych asi mohla říct dospívající, anebo potom už dospělý člověk. A potom v knize je ještě jedno slovo a to je vyučit se. A moji studenti s tím často mají problém, takže bych o něm teď chtěla mluvit. Po základní škole, zkracujeme to jako ZŠ, buď může jít člověk na střední školu, tam udělat maturitu a potom jít na vysokou školu, anebo potom už jít pracovat. A nebo, teď si nejsem jistá, jestli se něco nezměnilo, ale existují taky takové kratší studijní obory, které
jsou bez maturity a tam potom člověk dostane takzvaný výuční list. To znamená, že on se vyučí. A tyto obory jsou často nějací řemeslníci, možná méně kvalifikovaní, nebo to může být například kuchař, číšník, to znamená nějaké služby. Takže pozor, pro vysokou školu používáme slovo vystudovat. Vyučit se používáme pro takové ty, řekněme, manuální, ne tolik kvalifikované profese. Tak tohle byla škola, ale co ještě člověk v životě dělá? Tak dále, když už vystudoval, nebo možná ještě přitom, když studuje, tak si najde práci nebo hledá práci. To může být zaměstnání v nějaké firmě, pracuje pro nějakou firmu, a nebo může podnikat. To znamená založit svoji vlastní firmu. No a když najde tu práci, tak když najde zaměstnání, tak nastoupí do zaměstnání. Nastoupit tam znamená začít tam pracovat. No a vlastně to potom skončí, když jde do důchodu. Tak to vlastně odejde z práce, odejde ze zaměstnání. Samozřejmě může taky měnit zaměstnání. Může začít pracovat na jiném místě. Kromě toho dospělý člověk, i když to možná může být i dospívající člověk, hledá partnera nebo partnerku. Ale když mluvíme obecně, tak partnera. No a potom se může vdát. Vdá se, to slovo používáme, když mluvíme o ženách, a nebo muži se ožení. Ožení se. No a často potom lidé mají děti. Takže má děti. Narodí se mu děti. No a tohle jsou asi všechna slova, která v učebnici máme. No a jak jsme řekli, že se člověk na začátku života narodil, tak na konci zemře. Takže máte tady slovesa ve formě on nebo ona, ale hlavně tedy on v přítomném čase, to je jedno. Tak je to taková základní slovní zásoba, ale doufám, že jste se naučili něco nového a možná byste teď mohli lépe mluvit o svém životě nebo o životě někoho jiného. Jestli se vám tohle video líbilo, prosím dejte like, sdílejte. Jestli si chcete to, co se tady učíte,
ještě více procvičit, jděte na www.ilearnczech.com, tam najdete interaktivní cvičení. A jestli mě chcete podpořit ještě více, prosím dejte mi super thanks nebo se staňte mými patrony na Patreonu. Děkuji moc a ještě vám řeknu, co nás čeká zítra. Zítra se zaměříme ještě na další, nebo vlastně některá slovesa tam budou stejná, jako jsme měli už tady. Takže zaměříme se na slovesa, která můžete používat, když mluvíte o vztazích mezi lidmi. Například pár, muž a žena, jak spolu začali být a možná potom jeden od druhého odešli. Takže tu slovní zásobu uvidíte ve videu zítra. Naschledanou.